No, no. Jo, jo. To je co? To je. No, no. No, no, já jsem taky měl ani jednou. No, no, já ani jednou jsem hlasoval. No, no. No. Jo, jo. Jo, jo, já taky nepám jako nebudu. Jo, jo. No, no. Jo. No, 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 no. No, no, no. No, no. Jo, jo. No, no. Prosím? A ne, bylo to dobrý. No, no, no. A to, to. No, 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 no. No, no. No, no. No. No, no. No, no. To. No, no. No, to je. Fajně, no, no.
No, no. No, no. No, no. No, no. No, no. To jo. No, no. No, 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 dej. Na Mariho? No, no. Jo, mám, jo, mám! Jo, já mi to zkusky říkala, no. No, no. No, no. Ani sítí. To jo, no. No, dej. Dobrý! Tady se bůjí, no, co to je. A taky. Jo, dobře, jo, tak děkuju. Jo. Tak jo, tak zatím teda neskvěnou. Jo, mějte se, neskvěnou. Yeah.
Budeš tam za hřiště, ne? Stop!
Pojď, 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 p
Pojď auty. Pojď škoda. Já jsem nevěděl, že se bude střídat. Já kdybych věděl, tak hraju dneska sádu. Pojď to opíšet. Přidáme gol, pojďme! Slavo, jeden! Čas.
Pane rozhodčí, nepřispějete nám na slovo jiné. Vy nevypadáte na to, že byste přispěl. Vy pořádáte číslo už tu, tak o tom budu uvažovat. Jak ho to vám dám do 50?
Co tím byli dva, to jsem nevěděl, tak já mám dva tím pohled. Tady